Takže čau, what's up? Dneska si dáme pokračování jednoho mýho předešlého videa, který pokud jste ještě neviděli, tak ho můžete čeknout zde. Případně bude odkaz v popisku a navážeme na ně 20 dalšíma tipama a trikama, co musíte znát v FL Studiu a co vám můžou hodně usnadnit workflow. Pojďme na to. OK, takže tip number one. Pokud podržíte Alt a levý tlačítko, tak se danej knob nebo fader vrátí do původní hodnoty. Takže například pokud v mixéru dáte volume na určitou hodnotu a chcete, aby se vrátilo na tu původní, stačí podržet Alt a dát left click a je hnedka zpátky. To samé funguje i v piano rolu, pokud hodíte notu, hrajete si z velocity a pak chcete, aby se vrátila zase tam, kde byla prvně, stačí podržet Alt, left click a je hnedka tam. O automatizaci asi většina z vás tuší, ale funkce, kterou za stolik lidí nevyužívá, je automatizace v piano rolu, konkrétně tady v tomhle poli. Většina lidí samozřejmě si umí hrát tady s tou funkcí velocity nebo případně panning a td. Ale pokud přepnete na například na channel pitch, můžete tady manuálně nakreslit automatizaci pitch buď pravým nebo levým tlačítkem, podle toho, jak vám to v dané situaci sedí. A tohle se může obzvlášť hodit, například pokud pracujete s nějakou elektrickou kytarou a chcete ji udělat víc realisticky, a tak můžete prostřednictvím tohohle toolu vytvořit takzvaný slides. Pokud zmačnete kolečko plus left click, tak se vám zobrazí menu, kde si můžete vybrat nástroje, které se většinou nachází tady. Zároveň to samé můžete udělat i přes F3. Pokud máte midičko v piano rolu a chcete upravovat jenom určitý noty a nechce se vám označit všechno, tak jednoduchý způsob, jak toho můžete docílit, je, když podržíte Ctrl Shift a pak přes left click, případně left click a potáhnutí, můžete vybírat individuální noty současně a následně je upravovat. Když v piano rolu, v momentě, kdy máte kurzor nad nějakou notou, zmačknete a podržíte Shift a k tomu potáhnete left clickem, tak skopírujete danou notu a rovnou ji můžete polohovat. Nejjednodušší způsob, jak upravit vertikální zoom, ať už v piano rolu nebo playlistu, je přes Ctrl, kolečko a potáhnutí kolečka. Alternativní možnost, jak můžete posouvat noty místo myši, čistě jenom s klávesnicí, tak je, že pokud zmačknete Shift a k tomu šipky v piano rolu, tak se vám noty budou posouvat dle mřížky. Samozřejmě pokud to uděláte jenom takhle, posune se vám celý midičko. Pokud chcete posouvat konkrétní noty, stačí zmačknout Ctrl a danou notu si označit. Pokud se vám omylem podaří udělat tohle, omylem říkám, protože jsem ještě nepotkal producenta, který by tohle využíval schválně, tak jednoduchý způsob, jak se toho můžete zbavit, je přes Alt N. A je to hnedka pryč. Pomocí F4 rychle vytvoříte nový pattern. Jestli chcete upravit formant zvuku, což se často používá například u vokálu a většinou se k tomu používá plugin Little Alter Boy, tak ještě jednodušší způsob, jak toho můžete docílit, je, že pokud máte sample, tak přepnete mode na Stretch Pro a přímo v sampleru můžete formant upravovat. Dejme tomu, že máte dva nebo vícero patternů v playlistu a chcete z nich vytvořit jeden. Jak to můžete udělat, je přes zkratku Ctrl G, která vám je mergne do jednoho. V rámci channel racku si můžete automaticky loopovat vám vytvořený pattern. Pokud přepnete na loop mode, vyberete si jeden z typů nejvíc možností, pak nabízí advanced looping a pokud si tady hodíte nějaký jenom hodně basic pattern,
Pro představu, tady navolíte bar, takže v podstatě ten interval, po kterým se má daný pattern opakovat, tak si stačí jenom kliknout kam až chcete, aby ten pattern sahal a všechny ostatní nástroje se vám budou pak opakovat. Pokud si v jakýmkoliv reverbu nastavíte parametry mix na 100%, decay na minimum a size, velikost na 20 až 50, dejme tam třeba kolem 30, tak dosáhnete takzvaného other room efektu, to znamená, že zvuk, co je přeřazený na tento mixer track, bude znít, jako kdyby hrál z jiného pokoje. Easy způsob, jak můžete naloadovat pluginy, je, že místo klasického výběru v tomhle meničku, tak dáte right click a začnete na klávesnici psát název pluginu a automaticky vám vyskočí a můžete si ho navolit. Ctrl U rozdělí vám vybranou notu nebo noty podle velikosti gridu. Kontinuálním mačkáním Shift plus R můžete označovat náhodné noty v daném midičku, což pak můžete využít v praxi například jako alternativu strummingu, takový ty klasický kombinace Alt S, tím, že náhodně vybrané noty budete posouvat, čímž zajistíte větší human touch v daném midičku. Pokud máte otevřený plugin a nechcete, aby mizel z pohledu, jakmile kliknete někam jinam, můžete ho označit jako detach nebo zmačknout D a dokud ho pak nevykřížkujete, tak bude non-stop na obrazovce. Jeden ze způsobů, jak můžete rychle vytáhnout MIDI ze samplu v FL Studio, je, že si otevřete Arizon, hodíte do něj sample, ze kterého chcete získat MIDIčko. Kliknete na tenhle Wrench Tool a mačknete Convert to Score and Dump to Piano Roll, pak jenom stačí otevřít si Piano Roll a MIDIčko máte tam. Jestliže máte na mixer tracku otevřenou kopu různých efektů a nebojí vás je vyklikávat jeden po druhým, stačí, když tady na tomhle tlačítku zmáčknete right clickem a všechny se vám minimalizujou. Stejně tak, pokud je pak zase chcete všechny najednou otevřít, dáte znova right click a jsou tady. A pokud tohle chcete udělat na úrovni celého projektu, kdy si zavřete všechny pluginy, co máte aktuálně otevřený na všech mixer trackích, stačí vám zmáčknout Alt a F12. OK, takže tohle bylo mých 20 typů do FL Studia. Jestli tě video bavilo, tak bych tě rád pozval na moje Hero Hero, kde na pravidelné bázi přidávám exkluzivní obsah pro vás, pro producers, ve kterém jdu mnohem víc do hloubky na všechny možné témata, jako samply, beaty, business, networking, jak si vybudovat svoji značku, jak se spojit s lidma, vydělávat si hudbou, jak přistupovat k sound designu a spoustu dalších témat. V momentě, kdy dáš odebírat My Hero Hero, tak hnedka dostáváš přístup k hromadě videí, sample breakdownů, exkluzivních podcastů s různýma zajímavýma lidma a zároveň i k měsíčním soundkits se zvukama, co můžeš použít ve svých beatech a i k privátní Discord skupině, kde se můžeš spojit se mnou i s ostatníma členama, vyměňovat si samply, řešit navzájem jakýkoliv problémy, co máš a celkově být součástí komunity, kterou tam budujem. Takže pokud je tohle něco, co tě zajímá a pokud sám sebe a hudbu bereš vážně, tak se na tebe budu na mým Hero Hero a na Discordu těšit a vidíme se zase v příštím videu.